Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude kontent líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Ga Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího dílu pondělní divácký série nejlepší vádky replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Pardon, uh, máme tady další pondělí, to znamená uh, další hashtag NDRT. No a minulý týden uh, mi klučina Beast uh, z klanu Xero jako posílali jednu bitvu s Baťa uh, s Burákem za druhou. Poslali mi se tři nebo čtyři fakt jako hezký bitvy. A já jsem se rozhodl, že to bude první uh, videosérie, ve který uvidíte dvě bitvy od toho stejného člověka. Uh, obě teda budou s Burákem, já to rovnou pustím, protože uh, není jako čas ztrácet čas, ty bitvy. Ta jedna bude taková trošku delší, ta druhá bude jako hodně dlouhá, takže se na to můžeme vrhnout. Burák, osmičkový francouzský zásobník, jeden z dle mě nej, nejzajímavějších zásobníků ve hře. Rozhodně, pokud je tenhle ten stroj správně hraný, tak si troufám říct, že se bavíme o jednom z, nej, z nejvýkonnějších osmičkových tanků vůbec, minimálně mezi metkama. A za to může právě tady ten dvobraný zásobník. Jinak trošku unlucky první rána na 49, nedá se nic dělat, ale uh, druhá do toho Pantera tady s uh, 88, špatný dílo na Pantera, uh, už není problém. Dvouránka, máte 320, uh, 320 alfu, to znamená v klipu 640 barst, a uh, pouze dvě rány, ale krátký uh, interklip. Máte pouze dvě sekundy. V praxi to znamená, že jste schopni najít na tank, dát jedna, a kdyby ta 49 nezajela, tak stíhá uh, být ještě druhou. Uh, a to je v podstatě celý gameplay tady toho stroje. Vy se vždycky musíte najít nějaký tank. Podobně, jako, to, jako jsem třeba říkal, u Škody T27, kde uh, ten zásobník chcete hrát tak, že si chcete najít víceméně buď s osamocený tank, anebo hrát spolu se svým týmem, počkat si, až uh, bude enemák vystřílený a pak vy vyprázdníte ten zásobník. Uh, vy jste tady Emil. Tady smolná rána, uh, tohle to bylo neúplně šťastně zamířen uh, trek do pásu bez damage což u Buráčka opravdu hodně zabolí, protože ten zásobník nabíjí ke 20 sekundám, což je hodně dlouho a uh, v momentě, kdy vy se vystřílíte, tak nemáte, nemáte prostě co dělat v té bitvě. <coughs> Pardon, jsem pořád ještě trošku nemocný. Ale tady v praxi zásobníček 1, 2, 40 lidí mrtvá, 600 damage, čus pic. Uh, je to hrozně příjemný damage dealer. Uh, ten damage s tím strojem naskakuje hrozně rychle. Vám fakt v podstatě jenom stačí někam přijet, dát dvě rány, máte 600-700 damage. Uh, plus díky, nebo je to můj pocit, uh, mo možná to je můj pocit, nevím, díky tomu, že máte docela velký kaliber, máte 100 mm kalibrné nepletu a. Nebo 105, kus, na, myslím si, že stovku. A máte dvě rány, tak se vám velmi často stane, že si třeba první ranou nastřelíte nějaký modul a druhou ranou tomu modulu dáte kritičák, ať už to jsou pásy. Ať už to je palivovka, ať už to co je, je munice. Opravdu, jako dávat kritičáky a zapalovat tanky, trekovat tanky, uh, amorekovat tanky s burákem, když víte, kam střílíte, je rozhodně taky ta cesta. No a vidíte, že uh, mezi tím, co já jsem tady vykládal, tak ta bitva nevypadá vůbec dobře. A uh, ten v tým začal docela nepříjemně umírat. Uh, aktuálně se dostal beast do 1v3 situace. Pro díkávé čtyřce, která je na dvě rány, Uh, pak je tam Chito a uh, Revko, který. Uh, Revko je. Ha, jinak samozřejmě. <coughs> samozřejmě nesmí chybět uh, Toxický eventový chat. A ta, ale tady moc hezká rána do Kopulky KV4. Bohužel ta druhá rána uh, už neuspěla. Což je docela zároveň taky velký drawback tohle tanku. To dělo je docela špatný, když pomineme ten zásobník. Nemáte moc velkou pene, výhodou je teda standardní munice APCR, uh, ty nábyly tady krásně rychle, ale jinak přesnost nic moc, ča, uh, čas zaměření, uh, taky těžce nic moc. Kruh hodně velký, uh, než doměříte, takže no, to je potřeba si dát pozor. Samozřejmě je tenhle ten stroj určený spíš k hraní na blízko, na delší vzdálenosti. Můžete tak nějak zapomenout na trefování vých spotů nebo, ne, nebo Celkově, prostě to dělo, to dělo není, není dobrý. Uh, je dobrý fakt jenom na to, někam ne, dát dvě rány. Uh, Či to tady na Bísta najelo, uh, bylo na ránu, takže uh, beast dopíná a Golden tady krásně dopíná kv 4 Takže, uh, první bitva, uh, docela pěkný Kolobanov, uh, docela pěkná ukázka toho tanku. Uh, Dneska hra, v 4 killy. 1v3, uh, pardon, já se musím vysmrkat. Kašel uh, se mi změnil v rýmu, nevím, nevím, co je lepší, co je horší. 4 milionu kreditů, krásná hra, první místo tabulky, samozřejmě, pochopitelně, uh, válečník, první třída. Nestačilo to na Mko. Uh, bar, já mám furt, furt chuť tomu tanku říkat baťák. On to je, jakoby, bečet. Uh, burask, ale prostě buráček. Uh, s burákem jsou docela těžký nároky na MK, vysoký nároky na XP. Takže pouze první třída, ale pěkný koloban, uh, high caliber, uh, válečník a moc pěkná ukázková uh, první hra s baťáčkem. S buráčkem, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Ale jak jsem slíbil, máme tady ještě jednu bitvu uh, od Bísta. Tam jak jste si mohli všimnout timeru, tak ta je hodně dlouhá, má necelých 7 minut a tady, tady tu bitvu doporučuji dokoukat do konce, uh, 100% rozhodně. Uh, je teda být v četě s Lightem, uh, s 54 uh, Lightweightem, s tadrem, taky s Xera. Jinak tady ten tank, tady ten tank je v podstatě asi spíš Light než Metko, uh, protože se chlubíte velmi dobrou pohyblivostí... Máte 60 nebo 65 maximálku, teďka si nejsem úplně 100% jistý, ale máte velmi dobrou pohyblivost. Naopak nemáte skoro žádný armor, jediný místa, který jsou schopný tak nějak, tak nějak trošku bounce tak je pod zajímavýma úhlama, třeba když nějak zajíždíte. Tady ta vrchní část, ale to dokáže bouncenout třeba i baťák, desítkový. A pak mantle dokáže jako něco malinko cinkat. A nepletou se tak tady 80 mm, tady taky, a na tom vrchním plátu vana je samozřejmě uh, ultra slabina a boky boky a zadek tanku, to je samozřejmě magnet na hejčka. Klasický papírový francouz, takže na to bacha. Ale máte prostě ten dvouranej zásobník. Jinak doporučuji si vyzkoušet, pokud máte uh, buráčka, máte nějaký četaře, který má buráčka, <coughs> pardon, tak si uh, doporučuji vám vyzkoušet si dva buráky v četě. Uh, možná někteří z vás pamatujou na Vánoce, když, nebo kolem Vánoce, když Burák vyšel, tak jsem si ho udělal s Firstem a měli jsme na jednom streamu asi za 30 bitev jednu prohru, nebo něco takovýho. Ten stroj je šílený kladivo do čety, protože vy prostě někam nalítnete, vyberete si tank, Modelový příklad. Kdyby teďka prostě uh, v Tadre nehrá Lightweighta, ale uh, Buráka, tak si můžu například kolnout prostě Isunu, najet na ní, obají dají klip a Isuna mrtvá nebo si najdou je v podstatě skoro jakýkoliv sedmičkový nebo osmičkový metko. Dobře, osmičkový metko není na dva klipy od buráka, nebo může být, nemusí být, je to takový jakože dost RNG, ale v podstatě jakoukoliv sedmičku, když nepočítám heviny, tak se skupím si klipnout ve dvou. A právě to je ten, to je ta ultra síla double buráku do čety, protože vy si prostě řeknete, tenhle tank umře, tak k němu a ten tak umře. A takhle to děláte prostě furt dokola, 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 dokud jako je vůbec uh, do čeho střílet. No, Tadr se dostal do velmi nepříjemné situace, uh, trošku ho překvapili, uh, trošku ho překvapilo, předpokládám tady tu pade kilo, který se objevilo tady, já bych ho tady taky nečekal. Jinak tady ta mapa je podle mě taková velká neznámá pro úplně všechny. Myslím to tak, že vy nikdy nejste schopný odhadnout, kde bude enemy tým, protože heviny jezdí na metka, metka jezdí, metka jezdí na heviny, nebo všichni jedou doprava, všichni doleva, všichni midem. A hraje se tam mapa hrozně random, mi přijde. Nemám ji upřímně moc rád, nemám ji jako vůbec rád. Myslím si, že, myslím si, že Molendik, uh, ta nová mapa je úplně skvělá a tohle tu předposlední nová mapa, tak to je shit, Jinak zase, a uh, nesmí chybět, uh, nesmí chybět nějaký teammate, který dá Beastovi náležitě vědět, že je špatný bot, noob, že by měl odinstalovat, umřít a tak. No a tady ta bitva nevypadá ale vůbec dobře. To skore bylo na chvilku 2v6 a zbývá jenom právě tady náš hrdina v Buráčkovi a léve. Jak tady našel a uh, padestovku do boku. Tadyhle osobně bych udělal to, že minimálně tu druhou ránu, protože tu měl doměřenou a ta padestovka už stála, bych zkusil hečko kdyby dal hečko a high roll nul, si, má pak docela vysokou pravděpodobnost, že by dal tu, to pade kilo uh, na jeden klip, protože takhle jako není šance, že dá 798 na dvě rány, takřka. 400 je vykřičník, musel by dát první ránu vykřičník, druhou taky, anebo prostě uh, rollnout maximálně, no maximálně o dva mí, takže uh, to vůbec nevadí. Ale díky tomu rychlému interklipu uh, tak se stihl krásně ulevit do toho padekila. padekil stihl jenom jednu. A uh, beast už má teďka nabito. Krásně vybějitil ránu. Uh, ta padestovka, jak prostřelila ještě tady uh, tu zítku, tak tím se snížila penetrace, trefila nějaký úhel. Takže naštěstí to byl bounce a teďka se dostává bíz opět do 1v3 situace. Jinak se sa... Jak mi poslal ty tři nebo čtyři bitvy, tak myslím si, že jenom jedna nebyla Kolobanov. Jako uh, Beast s tím, uh, beast, uh, s tím buráčkem, OUNI úplně krásně, hraje ho moc pěkně. Rozhodně pokud třeba s tím takem straglujete, tak tady z těch bitev uh, rozhodně uh, je co si vzít. Takže Beast teďka musí uhrát dalšího Kolobana. Takže uh, čeká tady za tím baráčkem, píkuje vepředu, vzadu, jestli se tady někdo objeví, což bylo rozhodně správný play, a objeví. Nepřesně síla toho autoloadru. Vy si, vy tank a ten tank dřív než vůbec zjistí odkud ho střílíte, tak má v sobě dvě rány a vy můžete nabíjet. To se teďka stáhl, čeká tady uh, za tímhletím barákem, až bude mít nabito. Předpokládám, že čekal, že se ten panter rozjede. On tak vypadal upřímně, jakože prostě pojede, uh, ale nerozjel se. A tady docela velký štěstí, protože on se rozjel na toho pantera On se na stíl otočit a zároveň tady na boku přijíždí to Progetto. Dostává ránu od Pantera, dostává od Progetta, ale stíhá naštěstí zabít toho Pantera. A teďka to je uh, jedna vejna clash uh, právě Beast proti tomu Projectu. Oba jsou navzájem na ránu. To Progetto by muselo hodně low rollnout, aby ho nezabil. Což se pravděpodobně asi nejspíš nestane. Je třeba vždycky počítat s tím horším scénářem, ať pak můžete být uh, jedině jako mile překvapený. No, a tady to je čistě jenom o tom uh, opatrně někam píknout a doufat, že si být všimne. Tohle nemáka dřív než právě to, proč je to jeho. No, proč to asi se, se asi sebralo, někam prostě lívlo, uh, takže by zapíná opičí kapky a jede, uh, využívá tu pohyblivost, aby změnil úplně pozici. A on reálně nedělá, opět vůbec špatně. Jinak tady trošku unlucky track, trošku jako unlucky track, ne, že ne. Uh, ale ono to nehraje úplně špatně, protože on, když, si, když bude hrát tady tu stranu u těch kolejí, tak tady je spoustu keřů, spoustu růžků, z kterých může píkovat, spoustu horizontů, za který se může schovat, protože ten tank je extrémně nízký. Plus další věc, Burák má nejlepší kamobonus bonus z tier 8 medek. A to znamená, že jako opravdu chcete hrát keře, chcete hrát na, na spotting a a teda. A teda. Proč to se spotlo? Uh, koukal úplně jinam. Uh, Bísnil trošičku štěstí na snapshot, že trefil kompletně ne nedoměřenou ránu, ale samozřejmě jako, kdo by se zlobil, kdo by se zlobil. A mohl uh, mohli jsme se už všimnout, že uh, tým psal Beastovi, kde je 44. A vidíme, že má náš na 3 kily, teďka už 5000 damage a samozřejmě tohle to je prostě třešnička na dortu. Tohle to je sen každý dobrý bitvy, že prostě najdete na konci AFK tank. Prostě úplně vidím ty komentáře Proč se rozděláš replaye, kde týpek má dobrou bitvu, protože našel AFK tank? Jenom bych rád řekl, že do této chvíle, než našel tu 44, tak svádlil 5000. Takže to, že tady ta bitva bude nakonec přes 6000 je opravdu jenom uh, třešnička na dortu a já to bych to protože každý z nás a i po... I, jestli říkáte, že ne, tak každý z nás by chtěl, aby se nám na konci dobrý bitvy poslední tank full HP zjavil AFK. Takže nakonec SKV, přesně půl minuty před koncem a uh, tato bitva byla teda už jako opravdu moc, moc pěkná. Jak průběhem, tak i damagem právě. Samozřejmě taky díky té 44 se nežene. Mko, high caliber válečník, kolobanov, další 6157 damage a... Opět moc hezký zárobek, Buráček nádherně vydělává přes 300 tisíc kreditů a opět samozřejmě, a opět samozřejmě dominoval celému jeho týmu. Takže tak, já moc krát děkuji Beastovi za zaslání tady těch bitev, já gratuluju ti a krásný, krásný play je s Buráčkem a jen tak dál, ať, ať to farmíš, ať to farmíš minimálně stejně dobře jako doteď. Pro vás ostatní, vy pokud zahrajete v tom letom týdnu nějakou opravdu epickou mů, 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 měm bitvu, tak mi prosím pošlete buď na Discord do PNK, a nebo do růmky uh, replaye. Nezapomeňte mi tam napsat v pár slovech, čím je ta bitva zajímavá, ať uh, prostě vím na první pohled, jestli je ta bitva pro mě zajímavá, ne. Ať nemusím prokoukávat celou bitvu a na konci bych zjistil, že prostě to byla farma z uh, nějakého camper postu, absolutně nezáživná. Takže uh, za tuto to moc předem děkuju, děkuji ještě jednou Beastovi a s vámi ostatním se rozloučím, doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím se mějte od pěkně a ahoj.